Vlasťo, gratuluju k vítězství nad Slaví. Vy jste ze Slaví hráli minulý týden, to bylo v Edenu. V čem byly ty dva zápasy rozdílný? Já si myslím, že Slávie tady na nás nastoupila úplně v neskutečném tempu, který jsme nedokázali první 20 minut absolutně zachytit a ta 20 minutovka, kdyby dopadla 3-0, 4-0, tak prostě se nemůžeme vůbec divit, ten výkon byl hodně špatný a díky bohu, že máme Kácu v té bráně, že nás prostě v těch momentech dokáže podržet a po té 20 minutovce jsme si řekli nějaké věci mezi sebou sami, trenéři nás utvrdili jenom v tom, že ta hra prostě co na ně hrajeme nebo nahrajeme na každého funguje a podepsalo se to ve druhé třetině a jsem rád, že ten zápas, i když na teď delší dobu poslední jsme dokázali tady zvládnout. Jste tam pak vlastně to skóre překlopil z přesilovky, tak jste třeba domluvení, že se vás tam bude snažit spoluhráč takhle hledat? Vším, že to byl Roman Pšurný, jestli se nepletu. Samozřejmě to jsou signály, které my máme domluvený a který prostě fungují. Vyšlo to identicky na Slávii, tady ten můj gol na 2-1, dneska to vyšlo znovu, takže samozřejmě Roman to umí dát a já se tam prostě motám v tom prostoru a na mě zase je to tam dostat prostě za tu čáru a do té sítě a být tam platný v tomhle prostoru. Ještě do přestávky jste to mohl přidat druhý svůj gol, jak moc to mrzí, tam jste byl úplně sám, široko, daleko, nikde nikdo, jenom golman. Tak teď už to nemrzí, ale jo, já jsem jel sám a čekal jsem, že se mi trošku pohne, ale bohužel mě golman dobře vystál, tak jsem to zkusil prostě tou střelu, kterou mám pod vyrážičku, bohužel se mi to nepovedlo, ale říkám, teďka už to fakt nemrzí, máme 3 body a ta radost je fakt velká. Vlastně ten rozhodující gol, krásně vás tam našel Filip Král, když si tam vyjel, tak poděkujete mu. Nějak se mu odděšíte? No, já se odděčím hlavně celému týmu, protože jsem ty goly dal 3, takže asi do kabiny bude svačinka, se všichni zase sejdeme. A ne, určitě jak Roman, tak Filip měli krásné oči a viděli mě tam a jsem rád, že ty puky dva tam prolítly a bylo to důležité pro tým a dokázali jsme to díky tomu gólům ten zápas prostě zlomit na naší stranu. Jak je to vůbec pocit dát hat-trick v takovém zápase ve zvláštní atmosféře, nikde žádní diváci, je tady ticho pomalu jako v kostele? Tak bojujeme s tím všichni. Je úplně jedno, jestli hrajeme prostě před prázdným zimákem nebo vůbec. Samozřejmě chceme hrát každý zápas, ať je to s divákama nebo bez, bohužel tyhle ty nařízení my neovlivníme, musíme to brát tak prostě tak, jak to je a čekat, co se vyvine, jak ta situace bude. Příjemný to není, ale bohužel byli jsme rádi, že můžeme aspoň hrát, teď už hrát nemůžeme vůbec, takže budeme čekat, co bude, ale budeme doufat. Ty góly postupně přibývají, kanadské bodíky na tvoje konto, tady se od tebe čekali především ty přesné zásahy, tak jak se cítíš teďka momentálně? Cítím se dobře, ale důležité je, že to funguje pro tým, jo, že ty góly, co já dám, tak dokážou týmu pomoct, že prostě dokážeme ty zápasy zvládat. Já jsem třeba od toho, abych dával góly, pak jsou tam kluci, kteří padají do střel v oslabeních a prostě dokážou tady ty situace výborně obránit a odehrát, takže já si myslím, že to není jenom moje zásluha, to prostě my jsme tady všichni jeden tým, jsme u sebe, stojíme jeden za druhým a já si myslím, že ty výsledky, ať jsme teď prohráli nějaké zápasy o gól, tak prostě vidět, že je ten mančava, ta parta tady je fakt silná. Který ti tam spadl, tuším taky na Slávii, hodně ti to pomohlo, spadlo to z tebe? Já si myslím, že jo, tak určitě pro mě, jako, když ten gol nedám jakoby hned a trápím se trošku, tak samozřejmě, že člověk se vždycky trošku uklidní tím gólem a je takovej už jistější, ale říkám, já se budu opakovat, prostě říkám, ty góly jsou tady pro nás 30 a potom se to odráží na výsledcích a já jsem strašně rád, že jsem se mohl vrátit a že jsem tu důvěru tady dostal a že můžeme být tak dobrý tým a tak dobrá parta.